Vítám vás u prvního dílu našeho nového seriálu, kde budeme navštěvovat záhadná místa naší historie. Dnes jsme v obci Rudná nedaleko Prahy. A právě zde, pod kostelem svatého Jiří, se nachází to, co nás zajímá, tedy tento kopeček. Na první pohled na tento kopeček není nic divného, ale pravda je taková, že je uměle postavený a nikdo vlastně přesně neví, kdy a kým. Dokonce je teorie, že pod nánosem hlíny je ukrytá pyramida. Homoli, jak je zdejší kopec nazýván, má být podle legendy pohřbený rytíř. Ten se měl velice zasloužit v bitvě o Loděnice v roce 1179. Podle Václava Hájka z Libočan má být tímto rytířem Helich, bojovník na straně poraženého Bedřicha. Vítězný kníže Soběslav ho za trest nechal zaživa pohřbít i s koněm, ať tak vznikla zdejší Homola. Mnoho historiků se ale domnívá, že se jedná o mohylu a jako taková by byla mnohem starší. Přední český záhadolog Otomar Dvořák ale nabízí ohledně Homole ještě jedno vysvětlení. Dává ho do spojitosti s anglickým kopcem Silbury Hill. A obdobně jako u Homole, i u Silbury Hill se původně myslel, že jde o mohylu. Teprve v letech 67 až 68 archeologický průzkum ukázal, že pod nánosem hlíny je stavba, která velmi připomíná pyramidu. Měla sice daleko k velkým pyramidám v Gize, byla však podobná Djoserově pyramidě v Sakáře, tedy jakési primitivní pyramidě. Jako další důkaz svého tvrzení ukazuje Dvořák právě na tento kostel svatého Jiří. Svatý Jiří totiž zabil podzemního draka, a tudíž jeho kostel může být symbolikou pro cosi, co se má udržet pod zemí. Pyramida v Silbury Hill je stará přibližně 4500 let. Právě do této doby Otomar Dvořák řadí i kopec Homole v Rudné. Ačkoliv se to na první pohled může zdát jako dlouhá doba, přibližně stejně stará je nejstarší nalezená stavba u nás, ohrada v Makotřasích, která odtud není zase tak daleko. Ačkoliv se na první pohled pyramida v blízkosti Prahy může jevit až fantasticky, není to zase až tak nepředstavitelná myšlenka. Pyramidy se totiž nevyskytují pouze v Egyptě, ale na celém světě. Jsou například v Mexiku, na Kanárských ostrovech, v Anglii, v Bosně, anebo taky v Číně. Pokud vás zajímá náš názor na Homoli, pak si myslíme ale, že o pyramidu nejde. Podle nás se jedná o slovanskou mohylu. Možná z doby bitvy o Loděnice, ale spíš starší. Obecně Slované na našem území přestali stavět mohyly někdy v době 10. až 11. století, tedy v době, kdy hromadně přecházeli na křesťanství. Myslíme si, že je v mohyle opravdu pohřben válečník z nějaké významné zdejší bitvy. Neboť kostel svatého Jiří zde může být nejen proto, aby chránil něco zlého v podzemí, ale také proto, že svatý Jiří je patronem válečníků a ochráncem před válečnými útrapami. Děkujeme, že nás sledujete, že nás odebíráte a že nás sdílíte a doufáme, že se vám i tento nový seriál bude líbit. Sledujte Česká mystéria.